Nikolas Monsarat, Kruté moře, část desátá. V tuto chvíli pluli lodě pohodlně na pravoboku a Lokarta začala v hlavě i mapovat měnící se tóny jejich sirén. Nejbližší s hlubokým hlasem byla velká tanková loď, kterou míjeli, když se snesla mlha. Loď před ní vydávala zvláštní sípavý tón, jako by se jí do sirény dostala voda. Z komoderovi lodi v čele kolony zazníval další hvist. A všem potom vévodil výstražný signál majákové lodi. Počítat s tím, že by se dostali dál než ty dvě míle, které jim k signálu zbývaly, bylo víc než nebezpečně. Nebezpečné, protože úžina se tenčila na pouhých 50 jardů. Jestli se mlha nezvedne, musí konvoj zakotvit a to nejvýš ve 20 minutách. Lokár se snažil uchovat si celý obraz v hlavě. Morel, Baker, hlavní signalista Wells a další dva hlásní, kteří tu v syrovém vzduchu stáli na můstku s ním, snažili se rovněž přispět svou živnou. Zvuky v mlze totiž mohli klamat. Všichni to dobře věděli. Vůbec nebylo vyloučeno, že sirénu, která se jasně ozývá z jedné strany lodi, odráží mlhová přehrada, takže hlas přichází vlastně z neznámého a nebezpečného prostoru. Compass Rose dál v té strašidelné společnosti brázdila tou vodu, zachovávala vzdálenost a odhadem i tvar. Zbytek konvoje jako by zůstával vzadu. Jen čtveřice zvuků burcoval lokartovou pozornost. Velká tanková loď, loď přední, komodor a majákové plavidlo. Houkání se cyklicky opakovalo a Compass Rose se do refrénu zapojila jako pátý člen. Udržili tuto šachovnici a mlha se rozptýlí nebo převane, jsou v bezpečí. Náhle zvedl lokát hlavu a uvědomil si, že i Wales sebou trhl. Zazněla nová siréna, vetřelec na šachovnici, odkud si z levého boku, z odvrácené strany konvoje, tam, kde nic nemělo být. Loď na levoboku, pane, hlásil Wells pozorně a čekali v tichu, až zvuk zazní znovu. První to byla tanková loď, druhý loď přední, třetí komodor, čtvrtý protažené kvílení majákové lodi a potom pátý roztřesené troubení teď už o něco blíž v bezpečném prostoru vlevo, který se zárazem změnil v prostor hrozící nebezpečím. Lokard cítil, jak mu stávají vlasy na hlavě a při poslechu trnul hrůzou. Může to být cokoliv. Loď vyplouvající ven, zbloudilec z konvoje, nezávislá loď kradoucí se jejich směrem. Ale byla tam, někde v mlze, někde před nimi a vlevo, plujíc podle bůh ví jakého kurzu a blížící se každou prošlou vteřinou. Zatěl prsty do hrazení a upřeně hleděl před loď. Nemusel se otáčet, aby věděl, že ho všichni pozorují stal se středem. Kompes Rose byla v jeho moci a její bezpečnost, možná i všechny životy, záležely na tom, co v příštím okamžiku podnikne. Jejich vlastní siréna ječela strašlivě blízko a hlasitě. A potom čtyři další po sobě a pak ta prokletá pátá ještě blíž, přímo před nimi či trochu vlevo. Pomalu vpřed, nařídil překvapen klidem svého hlasu. Telegraf zazvonil, Otáčky zapředly nižším tónem, až sklouzy do bezzvučného klapotu. Svist až plích od přídivé vlny se zhroutil do jemného šelestu. Ale napětí neodumřelo. Jak se kompes Rose přibližovala k okraji známého schématu a zároveň k páté lodi, pochybnému elementu, který je mohl všechny zničit, Lokard cítil, že je napjatý jako struna a spocený jako myš nevydáli komodor signál k zakotvení, Lokart musí něco podniknout. Buď zastavit, nebo zakrojit širokým obloukem vlevo, pryč od ostatních a nebezpečí. Nemohou jen tak plout dál, polikat bezpečnou mezeru, vzdávat se kousek po kousku vlastního bezpečí. Zasechl, jak moro vedle něho odkašlal. Vzvlhlý vzduch se mísil Lokartovi s lepkavým potem pod vlasy, a do čela mu stékaly kapičky. V tom jim zařvala nad hlavou zase jejich vlastní siréna. Bez tomu hlavou, co se může stát v příštích teřinách. Náraz, praskot dřeva a skřípot kovu, provalená příď, křik mužů zachycených nebo raněných na obytovacích palubách. Cítili jak ho všichni pozorují, důvěřují mu i pochybují. Doufají, že se dokáže vyrovnat s tou nelítostnou krizi. A v tom hlásný na levou zvolal. Loď vlevo, pane! A 40 jardů od nich v mlze, která se náhle trochu protrhla, a ve slunci, které se právě prodíralo mlhou, malý pobřežní člun proklouzl kolem nich a podel konvoje. Než vítr roznesl poslední cáry mlhy, když se ukázala nedotčená řada lodí a na klidné vodě se jasně zakolévala majáková loď. Lokard pocítil obrovský nával úlevy. Tak náhle, jak přišlo nebezpečí, zase zmizelo. Výkon rozsudku odložen. Lokard učinil, co mohl nejlepšího. A bylo to právě dost, aby teď kompas Rose mohla plout s ostatními k známým mezníkům domova. Za hodinu se už začlenili do živé přepravy na Merzi a majestátně vedli konvoj ke kotvišti. Za nimi se táhla řada lodí, těžce naložených, poznamenaných cestou, hrdých a přesto neokázalých lodí, které po tolik dnů střežili, které znali už dobře odvidění z jiných konvojů a jejich šména měli často na jazyku buď pro nekázeň a nebo s obdivu. Byl to jen další konvoj. Lokartuš je přestal počítat. Možná šestnáctý, snad dvacátý. Další velké společenství lodí bezpečně doma se stovkami mužů a tisíci tun zásob pro poplavě trestnou uličkou počasí a toho nejhoršího, co mohl napáchat nepřítel. Snad hrdost, zvučila nejsilněji. Hrdost a střízlivé díky. Zásoby byly nezbytné. Lidé drahocení a jejich vlastní kompes Rose hluboce milovaným rukojmým osudu. Volá komodor, pane, ozval se náhle Wells. Když přejímal a potvrzoval zprávu z velké nákladní lodi, která vedla konvoj, zavládlo na můzku ticho. Vel skončil a otočil se od signální lampy. Od komodora, pane! Zase jednou pěkný pohled na ty erbovní ptáky. Díky a sbohem! Lokard pohlédl přes řechu k velkým pozlaceným ptákům, kteří čněli nad liverpoolskými budovami námořních společností. Zdílel Komodorovi pocity až do špiček těch pratačích křídel. Odešlete, jsou pokaždé větší a krásnější, s bohem i vám, diktoval Velsovi. Počkal, až byla zpráva odeslána, a potom se zvláštním pocitem zklamání vydal rozkaz, který vyvedl Kompas Rose s mohutným obloukem od konvoje k jejich vlastnímu kotvišti na bojích u tankovací lodi. Práce skončila propuštění oficiálně stvrzeno, ale rozchod s ostatními působil, jako by měl opustit osvojené dítě, které se naučil milovat. Neří si dělal se zaváděním Kompes Rose k tankovací lodi starosti, ale zvládl manévr s bezstarostnou dovedností, jako by jej dělal každý den a celý rok. Po bídě posledních dnů po trpké zkoušce s mlhou měl dojem, že už není nic, co by nedokázal. Když posléze vydal rozkaz zastavit stroje a sešel dolů k Eriksonovi zvlášením, cítil se nejméně o deset let starší a triumfálně zralý. Kapitola 4. Život na moři byl surový, prostor v lodi uzavřený, někdy dokonce děsivý. Při dovolených bral na sebe život milou tvář domova, ale mimo to existoval ještě jeden život. Ta sední poloha, kdy po konvoji připraveni na další odpočívali přístavu. Ze všech těchto podob dával však denní život přístavu snad nejzřetelnější představu o tom, že jsou jednou součástkou gigantického smrtelného boje. Z Gledstounova doku, kde řadovali všechny eskorty západních přístupů, se stal během dvou let obrovský a sousedění úl námořní aktivity. Strategicky řídilo bitvu o Atlantik velitelství v podzemí Liver Buildings. Dole v Gladstoneu je doku i jiných menších docích kupili se podél vody lodě, které bitvy bojovaly. Pióni pro tvrdou robotu. Leželi v řadách po třech, po čtyřech u přístavních zdí. Zkušené, orvané, uštvané, ještě kloudně nesetřásly stopy posledních utkání, a vděčně odpočívali nebo čekali na jeden z příštích odlivů, který je vezme zase sebou. Schopnost odvést dobrou práci z nich čišela, i když nebyly zvlášť sličné, ale za to spolehlivé a odolné. Mačkali se tam jedna na druhou. Přední vaznice jedné lodi na zádi druhé. Stěžně vstyčené kobloze, rovné příďové nástavy vysunuté nad mola, kde se stejně tak tísnili kůlny, Výcikové baráky, hromady výstroje, náhradních dílů, sudů s olejem a nově dodaných zásob. Nejvíc však přitahovaly zrak lodě. Štíhlé šedé torpédoborce, bachraté šalupy a korvety, vlečné lodi, které brázdily pravidelně navigační trasy. Celý vzájemně zpřažený tým, na jehož bedrech spočíval všechen boj. Tady v Gretstownu je dokuměla domov tvrdá slupka konvojů. Pancíř Atlantiku. Nijak se neleskl, spíš na něm upoutali šrámy a určitě byl napnut k samé hranici odolnosti. Prošel však zkouškou dvou brutálních let a dokud válka trvá, ten pancíř vydrží. A ještě pět minut navrch. Námořníci, kteří obsluhovali lodě, vypadli ze stejné pece. Pro ně bitva o Antatli a Atlantik začala mít tvář soukromé války. Každý, kdo byl v ní, věděl všechno. Jak obstát na hlídce, když je ta nejhnusnější noc, jak překonat bolest z únavy, jak zachraňovat trosečníky, jak pohřbívat mrtvé a jak umírat a nehazardovat časem druhého. I když ne do všech podrobností, jako svou práci. Každý znal celkový plán bitvy a vývoj, který skutečně nastal. <kly> Věděli například, že právě teď skore narůstá i, nen, i nadále konvojům nepříznivé. Znali z paměti měsíční součet potopených lodí, pověst a kvalitu jiných eskortních skupin jména velitelů německých ponorek, který zvlášť vynikali schopností a dravostí. Celá bitva o Atlantik nabývala hluboce osobní rysy a pro námořníky, kteří se na ní podíleli, hrdost a kamarádství nemohlo nic nahradit. Jedině oni patřili mezi znalce. Bojovali bitvu společně. Poznali, od člověka oloupí, i smrtelnou lítici, která vzrůstajíc měsíc od měsíce nevynechala nikoho a nečinila rozdílu v hodnosti a proskoušela až do těch hrdel odolnost kohokoliv. A to všechno platilo zejména o těch, co se plavili na korvetách. Nejmenších lodí puštěných do divokého Atlantiku. Čítávali o sobě v novinách, citovali komické titulky, pokulhávající daleko za pravdou. V duše však každý věděl, že pověst na veřejnosti vyněta korvety odráží cosi, co izolováno na moři vždycky konfrontovalo s měsící hrůzy a triumfu. Mísilo se jako ponurá, neumlévající výzva a že v člověku musí vězet kus chlapa, aby to přežil. Když někdo řekl, jsem na korvetě, mohl být připraven na odpověď. Teda tvrdá rachota. Korvety dovedou člověku zauzit třeba, Nezáleželo však na té odpovědi. Ani na tom, jak je kdo chápe a cítí s nimi. Na jejich straně byla pravda. A oni sami měli právo být hrdí. Jak stáli vedle sebe, jedna důstojnická jídelna navštěvovala druhou a nové verze běžných klepů ve flotile ožívaly zaběhanou rutinu denního řádu i čekání na akci. Moc z toho nebylo, čím by se lidé odlišovali. Všude šlo v podstatě o druh amatérů, kteří se vyškolili k profesionální tvrdosti a dovednosti. Když se Erikson rozvedl po své vlastní důstojnické jídelně, teoreticky měl vidět žurnalistu, právníka, bankovního úředníka a mladšího účetního. Jenže tyhle vizitky nic nepředstavovaly. Byli to prostě důstojníci. Mladí muži, kteří ovládali jeho loď a přizpůsobili se novému životu tak dokonale, že ztratili i svou minulost, s výjimkou přízvuku, který jim vtiskla. Podobně tomu bylo i na jiných lodích. Na všech korvetách se našli podobní důstojníci. Nové experimentální plavidlo se zmocnilo svých svěřenců, vycepovalo je a stmelo rychle a jednoznačně do jednotek slinoucích spolehlivostí a významem boji. Když se sešli a odpočívali mezi, mezi konvoji, udivovalo, že tito mladí muži vystavují jako značkové jméno pyšnou důvěru vyvolených. Podbarvovalo to, muselo podbarvovat, i jejich vztahy k ostatním, kteří nebyli v boji. Během pohybutu, pohyb, pobytu v přístavu udržovala Compass Rose živý styk s technickými složkami na pevnině, které prováděly dozor nad doplňkovým výcíkem ve střelbě a s azdykem, což byla mezi plavbami náplň pro většinu pracovních dnů. Na palubu přicházelo mnoho lidí. Experti ke kontrole výzbroje a výstroje, odborníci pro signalizaci a strojní vybavení, styčný personál, ale i duchovní. Lidé, kteří měli samé výborné důvody k návštěvám, ale hlavně žízeň po boji, kterou mohli na palubě kterékoliv z tuctu plovoucích náleven alespoň dočasně uhasit. Bylo jich hodně. A nebylo správné nezmínit se, že všichni byli vítáni, protože většina z nich pracovala poctivě, pomáhala, měla čestné úmysly a upřímnou závistí prozrazovala touhu raději odejít na moře, než prosedět na válku nečině na pevnině. <kly> Našli se však i takoví, kteří ukusovali a užíbovali jen na okraji pravého jádra. Řemeslní návštěvníci, na které se dalo spolehnout, že se objeví s nějakou průhlednou výmluvou na poluvě v 11 hodin dopoledne a zakotví se s klenkou v jedné ruce a příhodnou láhví v druhé v důstojnické jídelně a budou tam dřepět tak dokonale zdomácněnou tváří, že nakonec nezbude nic jiného, než bar uzavřít a nebo je pozvat k obědu. Někteří z nich to hráli tak, že se řeč točila a točila kol jejich upřímné touhy po moři kam by šli sloužit hned, nebýt jen toho pekelného kataru průdušek. Jiní se ani o tohle nesnažili a uplatňovali plně nafoukanost, jaká se obvykle rodí v místech za větrem, zároveň se spoustou volného času a nezadatelným právem nalévat se den co den, celé hodiny a zadarmo šnapsem. Když se člověk sbíral ze dvou, tří týdnů z divočelého počasí na moři, navíc třeba z doprovodu neblahého konvoje, a ze vzpomínek na námořníky, kteří vydechli naposled, právě třeba v jídelně, kde se zrovna sedělo, bylo těžké chovat se zdvořile k muži, který budil dojem, že na všechno pohlíží jako na příjemný špás a na svou vlastní lehárnu jako na za cenu za svůj přirozený talent. Nejčastější reakcí bylo ticho a mlčenlivé pohrdání. Někdy však míra přetekla. Jednou se na palubě Compass Rose spozdilo podávání oběda o plnou hodinu kvůli chlapovi, který měl kůži jako hroch a nevyvedli ho z míry ani ty nejpádnější narážky, natož, aby ho odvedli od sklenice s džinem. Když konečně zmizel, zasedli všichni k obědu jako na skřipci. Erikson byl na břehu a Lokár, sedící v čele stolu, a servírující si už pomalu gumové zapečené hovězí s ledvinkami, promluvil asi všem z duše, když řekl. Ten chlap, to je skutečně vrchol. Není den, kdy jsme přístavu, aby nepřišel na palubu a na lodi nehne ani prstem. Pohled na Morela. Co tady dělal dneska dopoledne? Osm džinů, odpověděl Morel klidně. Pak ještě také povídal, že naše dělo je moc hezké a čisté. Střelecký důstojník flotily, vyjelo z Lokarta podrážděně. To bych chtěl vzít dělo a jeho... Docela správně, řekl Morel. A já bych si vyhradil právo na stisknutí z pušťadla. Nepamatuješ se na něho z Kinga Alfreda? Zeptal se Lokarta Locart Ferabi. Lokárta Ferabi. Byl tam ve stejné době jako my. Říkal, že jde k pobřežním silám. Lokárt přikývl. Se vysílit. Vzpomínám si tak trochu na ten jeho ksift. Vidíš to, aspoň si s paměť, podotkl Morel. Co může nejvíc dohrát, pokračoval lokart, je ten jeho všeobecný názor, jak se dívá na válku. Přihrne se na palubu, chlastá náš džin a ani nepředstírá, že je aspoň trochu kužitku, a potom kecá o válce a námořnictvu, jako by to obojí byl nějaký kšeft vynalezený extra kvůli jeho teplému pelechu. Nic víc asi ta teky válka pro něho neznamená, dodal Morel. Takových jako on je spousta, kašlou na ní. Seženou si nějaký teplý flex trochou obročí a čím více válka protáhne, tím budou šťastnější. Nebojují, ani nepomáhají bojovat, protože se na celou věc jako na boj nedívají. Pro ně je to prostě jen malá nehoda ve vesmíru, která jim zaopatřila slušivý stejnoknoj, a vydatný pramen bezdaňových cigaret. Kolik lidí se na to vůbec dívá jako na zápas? Baker se často nevmyslil do rozhovoru v důstojnické jídelně, ale tentokrát si zřejmě dodal odvahy. Rozvedl se a pokračoval trochu váhavě. My asi máme pocit, že jsme dost blízko u toho, ale přesto trochu se zarazil. I když jsme na moři, je obtížné cítit, že jsme tam proto, že musíme vyhrát válku a porazit Němce. Většinou to vůbec není jako válka, jen práce, na kterou se vrhli všichni a být to francouzí na místo Němců, asi bychom tu práci dělali stejně a na nic se neptali. Vím, co myslíš, řekl Lockhart po chvilce. Někdy to vypadá, jako by člověka zachytil nějaký stroj. Stroj, který řídí a ovládá někdo jiný. Zaváhal. Správná odpověď by ovšem byla, že máli člověk porozumět, čeho se válka týká, máli cítit osobní a odčující přání ji vyhrát, měl se patřičně zajímat o politiku před válkou, jenomže tím by se leckoho dotkl. Bejkra prvního. Vždyť to je teprve kluk a jeho potíž není ani tak v nedostatku zájmu, jako v nezralosti. No je jedno, pokračoval Kart. My jsme prostě v ní a bojujeme. A i když jí vědomě nedáváme nálepky jako boj za demokracii nebo boj za skončení fašistické tyranie, stejně je to přesně to, co děláme, a v tom je celý smysl téhle války. Morales na něho svědavě pohlédl. Tohle a takhle to skutečně cítíš? Ano. Potom si uvědomil, že ostatní na něho hledí se stejnou zvědavostí, a proto povolila a usmál se. Ano. Já jsem velmi patriotický člověk. To je to jediné, co mě žene kupředu. Na dveře jídelny se ozvalo zachlepání. Od světského důstojníka, pane, hlásil náhodní. Ano, ozval se Morel. Kh, kh, kh. Důstojník, který před chvílí odešel na břeh, se právě vrátil, pane. Pane Bože, ulevil si lokartní Moděk. Požádal mě, abych vám odevzal tohle, pane. Námořníku podal obálku. Říkal, že na to zapomněl. Děkuji, řekl Morel. Vzal obálku, rozřízl nožem a vytáhl velmi impozantní list bankovního papíru. Pohledl na papír a tváří mu přijel komicky překvapený pohled. Nebesa, zamumlal. To snad není ani možné. Co je? Otázal se Lokard. Oprava k flotilovým pravidlům střelby. Rozkaz byl vydán včera, odpověděl Morel. Konečně náš přítel ospravedlnil svou existenci. Velmi, vlastně úplně podstatného. Jakýsi tón v jeho hlase přiměl k pozornosti ostatní. Pravidla dělostřelecké střelby dával si Morel neobyčejně záležet. Oprava číslo jedna, strana dva, řádka šest, místo střebla čti střelba té spoustě lodí, které pravidelně potkávaly v Liverpoolu, byly některé s posádkami spojeneckých námořních sil. Námořníci buď uprchli i s loďmi a připluli do Británie, nebo byli odvedeni a určeni na britskou loď. Mezi jinými tu kotvilo několik holandských minulovek, norská korveta a francouzská loď k pronásledování ponorek tak dramatické konstrukční koncepce, že bylo obtíže uhodnout na první pohled, jestli se potápí či nikoliv. Takové posádky lodí představovaly zvláštní problém. Brát je vážně a spolehat na ně jako na čestné a výkonné spojence a nebo s nimi nepočítat a zacházet s nimi jako s neočekávaným kusem dekorace, přijatelným tak dlouho, dokud se nedostanou do cesty vážnějším záměrům. Bylo dost obtížné klasifikovat lodí jako válečná plavidla, a muže jako vojáky. Hlavní potíž spočívala v různosti. Někdy působili přesvědčivě, někdy ne. Na cizí lodi se ovšem muselo hledět jako na separát, izolovaný v neznámé zemi a okleštěný od svých vlastních poražených spoluobčanů. Jejich důstojníci a mužstvo museli jednat s neznámými lidmi s obezřetnou rezervovaností, která se těžko zdolávala. Člověk jim chtěl rozumět, brát na ně ohled a sympatizovat s jejich postavením. Muselo se však myslet na tolik věcí, že vžívat se do bizarní, chovlostivé situace běženců bylo už jaksi na síly, pokud nepomohla výjimečně družná nálada. Vy se však někdy dali přemluvit, aby vyprávěli, stálo to za to. Mnozí z nich totiž dovedli vypravovat vzrušící zážitky o tom, jak se dostali do boje po bok spojenců. Příběhy, které svým významem o tolik předčili prosté naškrábnutí jména na vytečkovanou linku a obléknutí z královského válečného námořnictva dobrovolné zálohy. Bylo to líčení dramatických osudů a pletich. Když se jejich země odstly na pokry porážky, útěků, které znamenaly jedinou záchranu cti, zoufalých rozhodnutí, krytých pláštíkem pasivního souhlasu, bojů a lstí a náhlém svobodném vydechnutí v Anglii. To prvotní zrušení proši, prožili v četných obměnách všichni a všichni zjeli smutek při pohledu zpátky na to, co zenechali za sebou. A jen, jestli ten stesk se u různých lidí lišil, byl to zase jen důkaz, jak těžké bylo všem stejně věřit. Holanděné a norové působili v podstatě vážně a spolehlivě. Mnozí z nich také nevěděli nic o svých přátelích a rodinách od té doby, co se jejich země v roce 1940 dostali do krutého područí. Jenomže ti svůj pohled zpátky sladili s pohledem vpřed, s kladným úsilím znovu získat a vytvořit, co ztratili, probojovat se k domovu, a k míru se Jejich lodě vzbuzovali znamenitý dojem už kvalitou posádek, protože námořníky odříznuté od domova nic nerozptylovalo a soustředěné jednolité úsilí spolu s námořnickými cnostmi, jako jsou čistota, trpělivost a odvaha, odráželo se skoro v každém jejich činu a skoro v každém slově. Erickson se o tom náhodně přesvědčil jednou večer, když byl na jedné z holandských minulovek v Gladstoneově doku. Ti holanděné se mi líbí, řekl Lakartovi příští dopoledne, když spolu o přestávce obcházeli horní palubu. Berou všechno do opravdy. Všechno, co má vztah k válce, o ničem jiném nechtějí slyšet. Když jsem se zmínil, že je škoda, že princezna Juliana má tři dcery a žádného syna, jejich kapitán zrudl jako rak a osopil se. Jestli myslíte, kapitáne, že nebojujeme za dcery, Půjdu se s váma být. Pojďte ven. Samozřejmě, dodal Erikson pro jistotu, měli jsme už pár sobě, ale myslel to smrtelně vážně. Takového člověka vidím rád, když před konvojem vytahuje miny. Ne ty zatracené frantíky, co jenom brečí po domově a potom svém bystru na rohu ulice. Nedalo se totiž popřít, že francouzi byli jiní. Lokard jednak trpěl na francouzskou kuchyni, protože byla skvělá. A jednak se rád procvičil ve své francouzské konverzaci. A proto se nezřídka objevoval na polubě jedné francouzské lodi. Nemohl si nevšimnout jisté povrchnosti uprchlického uvolnění, které jakoby infikovalo celou loď. Kořen nebyl v jejich základním postoji, spíš v porážce, kterou měli za sebou, a v nedostatku přesvědčení, že se Francie ze své ponižující situace ještě může někdy zachránit. O generálu de Gaulle'ovi mluvili s úctou, ale zdálo se, že zadní vrátka pro případ, kdyby události nedostali zhoubný spát, ještě pořád nepřibouchly. Kdyby de Gaulle neuspěl, asi by to odbyli pokrčením ramen, vložili peníze na jiného koně, třeba se jménem Laval, běžícího v barvách kolaborace. Posradali hrdost Holandianů a Norů. Mnohem víc hovořili o svých domovech a rodinách, a tím méně o své práci. Otevřeně toužili po domově, po domově za jakýchkoliv podmínek, i za cenu kapitulace, kdyby nemohli být vydobit, vydobít vítězství. Někdy člověka napadlo, že vůči motivem není la patria, ale lamúr, nutkání tělesnosti. Které podivnou hrou náhody jim spíše přidávalo na nemohoucnosti. Byla to škoda. Lokárta, který žil v Paříži a obdivoval všechno, co bylo francouzské, to hluboce zarmucovalo. Byla to však manifestace galského ducha v nepříznivých podmínkách, která se nedala maskovat. <kým> v průběhu jedné pře se kapitán francouzské lodi v poněkud podroušeném stavu Lokárta zeptal. Vy nám ve skutečnosti moc neduvěřujete, vidíte? Řekl to s hořkým nádechem, jako bych chtěl dodat. No, vám to nevadí, stejně jste barbarský národ. Disharmonický tón však zazněl a nedá se smazat. Ani váha anglosaské lhostejnosti nemohla nic setřít, ani předstírat, že se jedná o pouhé a prosté nedorozumění. Oficiálně nebyli až dosud na scéně žádní američané jejich dvouletou výnosnou neutralitu ještě neunkončila galvanizující injekce Pearl Harbor, ale pár se jich dalo vidět. Byli tu letci, odpočívající mezi transoceánskými lety, v Liverpoolu byli a námořníci na anonymních přístupech uprostřed Atlantiku. Nyní už totiž eskortovali některé konvoje od amerických břehů až k místům, kde je mohli převzít britské eskorty. Podivně vyhlížející torpédoborce s dlouhými jmény, často začínajícími na Efraim a nebo Jakub, se zjezvovali v mlze a vyklepávali morzovkou pomalu a opatrně zprávu, aby se ti nudní Britové mohli co možná nejvíc přizpůsobit. Asi nás mají za nemluvňata, utrousil hlavní signalista Wales znechuceně jednoho dne, když jeden přepečlivý americký radista pokoušel míru jeho trpělivosti. Vypadá to jako první lekce na učebně. A jak to tak pitomně píšou, Harbor, Hlavně reakcí byl ovšem hřejivý pocit kamarádství. Už proto, že v tomto údobí napětí a útrap trochu víc lodí přikládá ruce k dílu, a okolnost, že americké dodávky Britům tak prostě spojují obě strany Atlantiku, vyvolávala u Britů vděčné a bratrské uspokojení. Američané ještě neválčili, ale v mezích zákona o pronájmu a půjčce dělali na okraji války, co mohli. Ne tak všichni. I neutralita může být různá, jako může být různá nevěra. Ženě lze odpustit chvilkové ochlazení vztahu ale nikdy ne stálou a úsměnou polohu v náručí jiných mužů. Nejnehoráznější zrada na manželském slibu či jiném lidském svazku může mít také jiný stupeň viny. Dalo se například pochopit, i když neodpustit, hledisko například Španělska či Argentíny, které byly politicky zajedno s Německem. Nijak se neskrývali svou nenávisí k Anglii i s nadějemi na její porážku. Nikdy v žádném uším svazku s demokracií nebyly. Ovšem k zemi jako Irsko, o jehož bytí se teď také hrálo, a jehož možnosti svobody a nezávislosti v případě německého vítězství se rovnaly nule, bylo obtížné se zdržet pohrdání. Skutečnost, že Irsko v tomto okamžiku stálo mimo konflikt, rodila z námořního hlediska speciální problémy které zasahovaly někdy i smrtelně do bitvy o Atlantik a vysloužili si nemalý odpor a hněv. Irská neutralita, kterou si Irsko vyžádalo příliš velkodušně, dovolovala Němcům udržovat v Dublinu špionážní centrum, okno do Británie, které operovalo celou válku a způsobilo spojencům nezměřitelné ztráty. Z hlediska námořního to byl ještě daleko vražednější činitel. Britové ztratili námořní základny v jižním a jihozápadním Irsku, které mělo britské námořnictvo k dispozici za první světové války. Stěží by šlo vypočítat, kolik mužů a kolik rodí měsíc o měsíc. Tahle situace stála. Ale součet ztrát byl tragický. Kdyby základny existovaly, eskorty mohly plout hlouběji do Atlantiku, a víc a důkladněji chránit těžce zkoušené konvoje. V těchto základnách mohly korvety a torpédoborce rychleji doplňovat zásoby paliva a vysílat záchranné remorkéry k lodím v nesnází. Z těchto základem by se byla bitva o Atlantik rozvinula za vyrovnanějších podmínek. Jenomže takhle si cestu, cestou na bojiště eskorty museli zacházet a vracet se do přístavu nejméně o dva dny dříve. Cena v lidech a lodích se s každým měsícem boje zvyšovala a rostl i poměr obětí, který v den spojeneckého vítězství ani usměvavé irské oči nemohli škrtnout ze život, z konta. <kly> Za to přesně podle litery zákona Irsko nevybočovalo z rámce svých práv. Optovalo pro neutralitu a nedostatek už plynul z rozhodnutí. Ať Škodilo spojeneckému úsilí jakkoliv, mělo svobodu stát mimo zápas. Ale námořníci, kteří viděli klesat lodě ke dnu a počítali, kolik přátel, kteří mohli žít, to splatilo životem, měli na celou záležitost jednodušší měřítko. Viděli Irsko v bezpečí pod britským deštníkem, Irsko krmené britskými konvoji a chráněné britským letectvem zemi, jejíž neutralitu zaručovali britské ozbrojené síly. Byla to ochrana bez výtěžku. Nepočítáli se sabotování spojeneckého válečného úsilí. Výsledkem byl hněv námořníků. Neutuchající hněv. Když se plavili kolem hrdého irského pobřeží, kolem lidí, kteří kašlali na to, jak pokračuje válka, jen když se mohli povalovat ve svém pohádkovém světě, měli vždycky čas zamyslit se, a vstřebat každý nový aspekt nepravosti. Přeznamu lidí, který byl člověk připraven po skončené válce mít rád, ti, kteří lelkovali a přihlíželi za co vám šlo o horlo, nemohli figurovat příliš vysoko. Liverpool byl námořnické město a snažil se ze všech sil, aby to dal se vší slávou najevo. Z obchodních lodí v roubících přístavní zdi a mola z eskort namačkaných v Gredstounu je dokus stovky námořníků proudili každý večer na břeh s úmyslem hezky si užít pár volných hodin. Opíjeli se. Docházelo k nepříjemnostem. Plnili ulice a hospody. Monopolizovali si prostitutky. Sváděli mladá děvčata a uspokojovali mladé ženy. Liverpool jim odpouštěl. A nepřestával plnýma rukama nabízet pohostinost. Stěží by se dal odhadnout přínos bojové morálce, kterou Liverpool za válečného tažení poskytl. Šťastné zázemí. Jistota, že na vás někde něco čeká. Rok za rokem představovala pamětihodnou pomoc námořníkům, poskytujícím něco, na se těšili i v týdnech na moři. Něco, co dovedlo setřít pach osamělosti, ale i vyčerpání. I kompes Rose odkrajovala svůj krajíc z této velkomyslnosti. Osmnáct měsíců měla v Liverpoolu základnu a většina posádky měla nějaký svazek na pevnině a mohla si být jista domácí stravou a požehnanou normalitou rodinného života, což samo o sobě spružovalo ze všeho nejvíc. Někteří námořníci z kompes Rose se oženili s liverpoolskými děvčaty nebo si sem přistěhovali manželky, jako by loď patřila Liverpoolu. A pokud jí štěstí popřeje a nepřesunou ji na Clyde nebo do Londonderry, dvou dalších velkých základen západních přístupů, všem se řešení zamlouvalo jako nejlepší možný kompromis mezi válkou a mírem. Erickson se také radoval z tohoto trvalého pouta s břehem. Jednak posádka byla spokojená, Jednak kleslo nebezpečí, že si někdo zase nezákonně prodlouží dovolenou. Smířil se i sám za sebe. Jeho domácí život se konzolidoval. Grace vytvářela nevýbojné a klidné zápolí a vilka Birkenheidu byla místo, kde se dalo mezi jednotlivými pravbami dokonce odpočívat. Pozornost ke kompes Rose už mu nic netříštilo. A okolnost, že na matka žila nyní s nimi, trůnic v permanentní pozici po levé straně krbu, znamenala, že si Erickson bez výčitek svědomí mohl zůstat klidně na palubě. Druhý obyvatel Birkenheedu, Telou, teď už to byl bocman, dík kuchařskému umění své sestry Gladys, jen kvetl. Dokonce se i bavil, když pozoroval Gladys a šéfa strojovny Watse, který se stal od té doby, co Compass Rose poprvé zakotvila v Liverpoolu, stálým a vítaným hostem. Watts byl vdovec s dospělými dětmi. Gladys, nebo Gladys, vdova, bezpečně mimo věk romantických vznětů. Byla to tichá záležitost, skromné porozumění, které, až válka skončí, splyne si ho důchodem a jejími skromnými úsporami a budou spolu žít. Když se o tom vodc zmínil Telovovi poprvé, vzal to s takovým obloukem, že se Telou prostě nemohl dovtíbit od běží. Když však vodc konečně zamumlal něco o tom, že by se chtěl po válce konečně usadit, Telovovi to došlo. No to rád slyším, Jimé, zvolal. Oba muži seděli sami v pod ústojníků a Telou se z vnitřního náhle naklonil a natáhl ruku. Neohrabaně si potřásli, oči sklopené, ale v Telovově hlase se hned potom ozval nový řejvý tón. Nic lepšího se jí nemohlo stát, a tobě taky ne. Řekl jsi to už? Tak, no, tak trochu. Voc ještě pořád chodil kolem horké kaše. Rozumíme si tak nějak, jenže, odmlčil se, co je? No má trochu starost o tebe, totiž držela ti tak dlouho domácnost, víť? A nechtěla by, aby si ty na to doplatil. Na to zapomeň, usmá se telou. Třeba se já taky jednou ožením. Člověk nikdy neví, jen se toho držíme. A půjdu ti za mládence, když budeš tít. Brzy to asi nebude, odpověděl voc. Zvláště, když se ta vojna takhle vleče. Nejdelší svinská práce, co jsem zažil. Jo, to máš pravdu. Jenom neměj o mě strach. Řekni den a už vidím, jak tancuju na tvý svatbě. To se však nestalo. Protože Liverpool, město námořníků, mělo brzy zaplatit svou nejbrutálnější cenou za svůj titul a jedna nepatrná položka v té ceně zmařila i vodcovi skromné naděje na štěstí. Kapitola pátá Ještě daleko na řece u krozbíjské majákové lodi poznali, že k něčemu došlo pluli proti proudu jako zadní zajištění konvoje a houf námořníku se nahrnul na hodní palubu. Clnili si oči proti silnému májovému slunci a pohlíželi k městu, na které si zvykli jako na domov. Morel, který stál na zvýšené přídi a připravoval s námořníky vyvazovací lana, zamířil daleko směrem Cliver Buildings. Připadali mu, že vidí samý kouř a místy proti obroze rozeklané ostré obrysy, kterých si předtím nikdy nevšiml. Krista. Liverpool dostal zabrat, zasechl náhle vedle sebe svobodníka Filipse a v tom už Moral ucítil, všichni ucítili, ostrý zápach dýmu, valící se korytem řeky a zostřil oči na velké skladiště kousek od Glenstonova doku a náhle si uvědomil, že skladiště je rozříznuté od zhora až dolů. Z jedné poloviny zbyla gigantická hromada sutě, zbytek jenom černě a čout. Marlův dalekohled hled, zvolna putující přes celé město a na druhou stranu k ukázal mnoho takových budov a řady domků ležících v troskách ve středu velkého spáleného kruhu. Tu a tam ještě hořely ohně. Na severní části města se válel těžký obrak dýmu, na mnoha místech zeli mezery a chyběly celé ulice. Z řady domů zbyly potrhané a spotvořené tvary. Skonil dalekohled, zděšen mírou zkázy, obnazeným, zmrzačeným městem, které předtím opouštěli kvetoucí a nepoškozené, a potom zachytil pohled jednoho námořníka ze své skupiny, mladého muže. Jehož žena se teprve nedávno přestěhovala do Liverpoolu. Jak to vypadá, pane? Tázal se námořník váhavě. Nemoc dobře, obávám se, odpověděl Morel. Podle všeho zažili několik náletů za sebou. Hovada, oh, řekl Philips bez adresy. Jen se podívejte na ty baráky.